Zdravím, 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 zdravím. U dalšího videa, tady je Vlasta, kdo mě neznáte, tak budu ráda, když mě poznáte, když se vám budou líbit moje videa, něco vám to přinese a budete se ptát, tak se vzájemně můžeme obohatit. Tak dnešní video o kosmetice Natura Svirika. Není teda to až tak jako dekorativně zaměřeno, ale je to jako péče. První věc, zuby. Tak mám 3 zubní pasty. Když jsem byla u kamarádky u Soničky v Praze a ona měla 2 zubní pasty, říkám, proč máš 2 zubní pasty? A ona jednu na ráno, jednu na večer. A jo, oho. Dneska mám 3 zubní pasty, takže asi zatelefonuji a řeknu, Soni, mám 3 zubní pasty. Takže tady to je nějaká Arctic, ta je nová. A tu jsem, když jsem objednávala dekorativku na Notinu, tak jsem ji našla za 60 korun, jinak v DMC za 100 a někde jinde za 120. Takže mě teda se vyplatí se občas kouknout takhle, kde to mají jakoby za lepší cenu. Tak, tady mám potom sibirská perla a tam jsou, to je taková jako trošku jako jemná, neutrální, dobrá, používám ju ráno. Já teda ještě mám udělanou svůj takový pudr, který si někdy, to je ze soli, z jílu a prostě z dalších ingrediencí, já jsem to nazvala veselá zubní pasta, takže tu někdy si přidávám ještě na tyhle zubní pasty. Ale tady tahle mně přijde zatím nejchutnější a to je 7 severních bylin. Herbes du Nord, tak zubní pasty dobrý, jo. Tak, pak tohle už jsem měla vyzkoušený a to je přesně, no teď je to tady zase rozmazaný, vitamíny na vlasy a tělo, vyživující, tak jako je vidět, že tam jsou takový mikro. A tohle už jsem jednou měla a zase jsem to prostě objevila, protože nějaká původní cena 260 korun a teďka to bylo za nějaký 140, takže mně přišlo, že je to jakoby skvělý. Mám takovou delikátní pleť. Moje máma má hodně jako papírové ruce a stačí, že někde zavadí a už to má tu kůži roztrhnutou. A já sama na sobě sleduji, že ta moje pleť jí dělá dobře, když je jako hodně opečovaná. Takže já co dávám na vlasy, na obličej si dám i takhle na ruce. Sluníčko nám svítí. Takže výrobek prostě jak do vlasů, tak prostě na takové jako osvěžení, na den, na cesty, jako můžu jen doporučit. Tak, co jsem neměla vyzkoušený a řekla jsem si, že teďka jsem sledovala ty videa, ta péče, že asi i po ty zimě, co teďka byla, že potřebuji nějaký séra. A zase, prostě na tom Notinu měli lepší ceny než někde jinde, tak říkám, tak si to tam vezmu. Takže jedno je antioxidant s borůvkama, takový dvousložkový a druhý vitamin C. Tady to je obnovující a tady to je takový jako nakopávací a já teda dám jednu kapičku, to si to bude vidět. No asi moc ne. No, takže dám jednu kapku, druhou kapku, vklepám a pak pokračuju. Tak třeba se k tomu dopracuji, k nějaké péči, jak, co dělám a co používám. Že některé přípravky si vyrábím sama, jako třeba sérum z kyseliny hyaluronový. Mně to přišlo takové jako by lepší. Aloe vera si dělám taky, ze sušeny aloe. A i olej prostě na tu lymfatickou masáž. Tak to je jenom taková odbočka. Takže tyhle séra mě přijdou takové jako...
takový bombonek, kdo chce si dělat radost a ráno a večer, tak no. Poslední věc, sibirika, tak je vyrovnávací bíbíčko, takový. Tak to použiju druhou ruku. A protože jsem, jakože mě tady dochází ty přípravky, tak jako lehce rozetřu. A na léto jako ten bíbí krém jako určitě dobrý. A přijde mi, že je takový, jakože ta pleť taková jakoby heboučka. A jako prozářena. No nevím, jestli to budu používat jako samostatně a přesto dám třeba nějaký pudr, nebo kdy, a nebo jestli to použiju tak jako vyrovnávací pod make-up. Toť otázka. Ale v každém případě jako dobrý. Ten stál nějak přes 200, 230, ten byl nejdražší. Tak. To je to, co jsem pořídila, to je Natura Sibirica a já k tomu ještě přišmrcnu jedno, protože jsem si říkala, že si pořídím sérum na řasy a na obočí a chtěla jsem na oboje, protože tím, jak to mám tetovaný, tak prostě zub času a tak no. Takže já jsem vybrala dvě, sérum Lavera a tady to je Salus. A Lavera bylo, myslím, jenom na řasy. No takže nakonec jsem vzala tady ten. A používám ho večer, někdy teda i ráno. A přijde mně takový jako fajn, za jako by pár korun kolem stovky. Dobrý. Tak to jsou další věci, které mám vyzkoušené, které můžu doporučit. Tak zase někdy příště. Mějte se krásně. A buďme sami sebou.